Tento tragický let je přímo ukázkovým příkladem toho, co se stane, pokud upřednostníte peníze nad lidskými životy. Rychlost nad pečlivostí a budete klečkovat mezi tím, co je jasně dáno. Háč je událost povinná pro každého muslima. Jde o pouť do Meky v Saudské Arábii, která je pilířem muslimské víry a měl by ji absolvovat každý muslim alespoň jednou za život. V tento čas je najmu to hodně služeb pro přepravu těchto věřících. Samozřejmě to zahrnuje i leteckou dopravu. Jde o miliony lidí, kteří se této pouti účastní. Hlavním střediskem všech letů a pomyslenou bránou do Meky, je letiště v Jidá v Saudské Arábii, vzdálené zhruba 80 kilometrů. Letiště má dokonce i speciální odbavací terminál, protože se zde v době konání poutě pohybuje mnohonásobně víc lidí než běžně. Let společnosti Nation Air Canada byl jedním z pronátých služeb. Smlouvu společnost podepsala s touhle saudskou firmou. Ta nebyla leteckou společností, ale zprostředkovatelem tamnější vlády, která žádala o náhradu za zaniklou leteckou společnost. Ta dřív přepravovala Nigerijce do Meky. Teď se hledalo, kdo jí zastoupí. Nation Air Canada pak podepsala další smlouvu s Nigeria Airways na využívání jejich služeb. Provozování tohoto typu služeb společností jako Nation Air bylo docela neobvyklé. Většina západních společností by se ani neobtěžovala tento typ služeb plnit. Tedy vyslat svůj stroj velmi daleko a nechat ho létat malé trasy. Navíc mnoho cestujících bylo z chudých vesnic a toto bylo pro ně absolutní vrchol všeho. To, že cestující chtěli v letadle rozdělat oheň a udělat sídlo a další nám nepochopitelné věci, bylo v celku normální. Letušky byly vždy připraveny pomoci těmto vesničanům v orientaci a základům. Ale právě i z tohoto důvodu vnímali západní letecké společnosti tuto práci jako neperspektivní. To neplatilo ovšem o Nation Air. Malá letecká společnost sídlela v Montrealu. Ze začátku to byla společnost pro přepravu turistů na dovolenou, ale nepohrdli jakoukoliv slušnou zakázkou ze zahraničí. Dokonce vzali právě i to, co by běžné velké aerolinie odmítly. 11. července 1991 bylo od rána obrovské horko, což je zde typické. Brzy ráno je zde už přes 30 stupňů a teplota rychle stoupá. Let Nigeria Airways 2120 byl jedním z letů Nation Air, který měl dopravit skupinu poudníků zpět ze Saudské Arábie do Sokota v Nigérii. V letadle bylo 247 cestujících a 14 členů posádky. Samotné letadlo byl Douglas DC-8 z roku 1968. Spolehlivý stroj i na menší vzdálenosti a celkové stroje tohoto typu tvořily hlavní flotilu Nation Air. Letadlo pilotoval kapitán, 47-letý bývalý pilot Královského kanadského letectva William Allan. Byl zkušený pilot s 20 lety zkušeností a 10 700 hodinami leteckých hodin. Prvním důstojníkem byl Kent David, kterému bylo 36 let. Byl také zkušený, měl nalétáno přes 8 000 hodin tento let měl v rukou právě on. Součástí posádky byl i letový inženýr Viktor Fell. V letadle byli i dva zaměstnanci, kteří nebyli ve službě. Jedním z nich byl i hlavní mechanik Jean Paul Philip. Druhým byl projektový manažer Aldo Tetamanti. Než se leton dostal na místo vzletu, musel dráze dlouze pojíždět. Bylo před půl devátou raní a piloti dostali povolení ke vzletu. Už při rozjezdu si piloti všimli, že je něco trošku jinak. Kromě toho, že slyšeli hlasitý zvuk, tak si všimli, že dráha je až přirozeně drsná a rozjezd vypadal, jak když jede autem podívat. Nyní měli pár sekund na to, aby se rozhodli, zda let přeruší a letadlo zastaví. Jakmile totiž minou rychlost V1, letadlo musí do vzduchu za každých okolností. Zastavit letadlo na dráze totiž potom už není možné. Jelikož jim ovšem přístroje žádné závady nehlásily, minuli rychlost V1. Co víme z černých skříněk, těsně předtím letadlo začalo skákat, takže se dalo předpokládat, že by let určitě přerušili. Teď ovšem museli vzlétnout, což také udělali. Stačili vystoupat do výšky 450 metrů a začaly první problémy. Nízký tlak a Ztráta přetlaku v kabině. Zatím dodávalo dojem, že něco bude v klimatizační soustavě, ale stále nebyly nějaké větší obavy. Vzhledem k okolnostem se piloti rozhodli kontaktovat věž a požádat o výšku 600 metrů. Zrovna v tento den a čas však stejný problém, tedy problém s tlakem, hlásilo ještě i jiné letadlo. To přispělo k tomu, aby si je dispečer mohl splést. Na rozdíl od toho druhého letadla však let 2.1.2.0 zaznamenal další a další potíže. Například vysunutý podvozek nebo problémy s klapkami. Piloti byli zmatení, nevěděli, proč se to děje. Do Stejně zmatená byla i komunikace z věže, jelikož si dispečer stále myslel, že problém s tlakem má pouze jedno letadlo. Pilotům moc nedávalo smysl to, co jim dispečer říkal, ale neměli o tom tolik času přemýšlet, jelikož nastal další problém. Odchod hydrauliky, nebo spíš hydraulické kapaliny, byl o dost větší. Hydraulika je základním systémem v letadle, který je klíčový pro řízení letadla. Když o hydrauliku přicházeli, museli piloti přejít na manuální řízení, které vyžadovalo opravdu velkou sílu. V ten moment se rozhodli vrátit se zpět na letiště v Gida, tedy letiště, odkud před chvílí vzlétli. Aby mohli přistát, museli udělat širokou zatáčku, která letiště a město obletí a pak je vrátí zpět, aby se mohli srovnat s přistávací dráhou. Letuška si v tu samou chvíli všimla i zápachu v kabině pro cestující a slabého kouře. Ten po chvilce vidí i cestující. Piloti ovšem nic neví a zabývají se výstrahami, které se na sebe kupí. Systémy pomalu odchází jeden za druhým. Uběhlo jen pár minut po startu a v kabině pro cestující začíná peklo. Ustý kouř se válí z konce kabiny a cestující jsou nuceni tlačit se dopředu. Letuška necelých 20 km od letiště konečně oznamuje stav věci pilotům v kokpitu, kde je kouř, bude i oheň. Základní pravidlo v letectví. Až teď pilotům dojde, že je opravdu zle a musí okamžitě dolů. To se potvrzuje tím, že se oheň dostává do zadní části kabiny a stravuje pomalu konstrukci letadla. Piloti se snaží ovládat téměř neovladatelné letadlo a žádají o pokyny pro přistání. Teprve nyní dispečerovi dojde, že problémy hlásí dvě letadla. Bohužel bylo už pozdě. Kabina z piloty sice byla téměř netknutá, ale v kabině pro cestující to bylo jiné. Je pro všechny téměř nepředstavitelné, co se zde dělo. Cestující byli v pasti. Obklopeni plameny se snažili otevřít dveře, ale to nebylo možné. Mrazivé bylo to, že při návratu na letiště, 17 km od přistávající dráhy se později našla první těla. Ta za letu vypadávala ven vypálenými dínami v trupu. Když se piloti 3 km před přistávající dráhou rozhodli vysunout podvozek z neovladatelného letadla letadlo se zřítilo. Zemřelo 261 osob. Šlo o největší tragédii kanadských Aeroliní. A samotnou tragédii pro háč. Dnes je to největší letecká tragédie která se stala v souvislosti s Mekou. Samozřejmě se rozjel kolotoč vyšetřování, který nakonec ukázal pochybení, která se nikdy nemusela stát. A také to, jak se v některých aerolení zachází s lidskými životy. Když vyšetřovatelé došli na místo činu, trosky byly rozesety v pásu dlouhém přes 400 metrů. Těla a trosky sedadel byla nalezena několik kilometrů daleko ve stavu, který se nedal popsat. Nikdo nevěděl přes agresivitu požáru, co je vlastně co. Bylo v zájmu všech zjistit, co se stalo, co hořelo na zemi a co ve vzduchu. Kde se požár objevil, a jak začal. Jelikož byla nejvíc ohřelá střední část letadla, tak se předpokládalo, že oheň začal zde a podle stop pak propálalo centrální palivovou nádrž. Vyšlo najevo, že oheň měl teplotu nejméně 700 stupňů Celzia, jelikož se tavila konstrukce zelníků. Ještě než vyšetřovatelé stačili vůbec něco pořádně podověřit, než už měli tiskovou konferenci o tom, že vše způsobil kov na vzhledem k prasklým kusům pneumatik, které se tam našly. To bylo vyvráceno, ale pozornost se zaměřila právě na pneumatiky. Nejdřív se zjistilo podle rávku, po pneumatice v podvozkové části, že skutečně došlo ke kontaktu s dráhou při vzletu a pneumatika praskla. Schodou okolností se našel jeden papír z předletové kontroly, který obsahoval zrovna ty informace, které vyšetřovatelé potřebovali. I kdyby si nebyli jistí a nenašli tento papír, po pojezdové dráze letadlo nechalo gumové šmouhy a nakonec levá část podvozku ztratila jednu pneumatiku a zanechala líhy. Praskly celkem dvě pneumatiky na levém podvozku a piloti si té rány dobře všimli. I tak vzlet nepředušili, protože to je v celku běžné že občas praskne pneumatika a letadlo normálně odstartuje. Krom rány tehdy přístroje nic neukazovaly špatně. Nicméně, jakmile se vyšetřovatelé začali hrabat v minulosti letadla, objevili to, co se vlastně stalo. Vše začalo již 7. července, kde letounu selhal meteorologický radar a byl nucen několik dní strávit na letišti v Gáně. Toho tým údržby využil pro zahájení jedné z plánovaných kontrol. Kontrola zahrnovala i měření tlaku v pneumatikách, kde se ukázalo, že pneumatika 2 a 4 na jednom z podvozkových vozíků byla podhuštěná. Leton DC-8 má podvozek tvořen dvěma pozíky. Na každém z nich jsou čtyři kola podvojci. Je velmi důležité, aby měla kola všude stejný tlak, jelikož je pak hmotnost letadla na ně rozložena rovnoměrně. Pokud je nějaká podhuštěná, tak se tlak přináší na zbývající kola, zejména na ty vedla. Na doplnění se používá plný dusík. Ten ovšem tehdy nebyl dostupný a tak letadlo mechanici nenahustili. Letadlo s podhuštěnými pneumatikami absolvovalo pár dalších letů, celkem šest, než opět dorazilo do Gany. Tam se konečně měly všechny pneumatiky vyměnit. Tam nastal zmatek, protože nemohli mohli toho, kdo měl klíč úschovně pneumatik. Celou situaci dokreslil naléhavý fax od projektového manažera Alda Tetamantyho, který prakticky nařídil, aby byla výměna zrušena, protože bylo velké spoždění a znamenalo to riziko smluvních podmínek pro Nigeria Airways. Tedy hlavně finanční ztráty. Mechanici i jejich nadřízení se rozhodli, že výměna počká. Aby vše sedělo, někdo přepsal jiným perem hodnoty tlaku v pneumatikách. To proto, aby to odpovídalo normě, protože na jejich napumpování taky nebyl čas. V letectví se nikdy nesmí připisovat hodnoty i když se ukázalo, že to byla docela běžná praxe v Nation Air, což bylo skandální. 11. července, cca 20 minut před startem, si hlavní mechanik sáhl trochu do svědomí a na poslední chvíli se snažil sehnat plynný dusík a pneumatiky dohustit. Cestující i zavazadla byli na místě a Jean Filip pobíhal a hledal plynný dusík. Snažil se ho sehnat s jinou společnost, ale všechny láhve byly prázdné. Aldo Tetamanty dbal na to, aby se odletělo včas a nařídil Jeanovi Filipovi, aby toho nechal. Tetamanty byl projektový manažer, nebyl vůbec kvalifikovaný pilot ani mechanik. A tak tyto rozkazy je neměl vůbec dávat. Přesto to dělal. Kvůli jeho nedostatku zkušeností špatně vyhodnotil situaci, kdy uznal za vhodné letět s podhuštěnými pneumatikami. Kapitán, důstojník ani palubní inženýr samozřejmě nic nevěděli a předletové kontrole byly údaje přepsány. Jelikož to bylo normou ve společnosti, tak to ani neřešili. Tento papír právě našli vyšetřovatelé v troskách. I když letadlo s podhuštěnými pneumatikami dokázalo vykonat do 11. července celkem 7 letů, v Aráby to bylo jiné. Pojezdová dráha byla dlouhá téměř 5 km. Přejetí trvalo 11 minut a v kombinaci s horkým počasím byly pneumatiky rozpálené. Nerovnoměrným tlakem se pneumatika zahřála natolik, že praskla. První praskla správně nahuštěná pneumatika, která byla vedle podhuštěné. Ta praskla v zápětí za ní a kolo dosedlo kovovým diskem na dráhu. Tředním pak vznikaly jiskry a celý disk se rozpálil. Od velmi horkého kovu se rozpálily pláště pneumatik na poškozeném vozíku. Bohužel piloti minulý rychlost ve Jedna a vzhledem k tomu, že situaci nevyhnotili jako krizovou, tak včas let nepřerušili. Oheň si de facto vzali sebou nahoru, když se zasunul podvozek i s poškozeným hořícím vozíkem do prostoru uvnitř letadla. Absence jakéhokoliv čidla, detekce kouře a ohně v prostoru pro podvozek, natož nějakého hasicího systému, posádce nedal vidět o tom, jak vážná situace je. Oheň řádě v prostoru, kde se nachází důležité systémy a ty jeden po druhém vypadávaly. Oheň totiž stravoval kabely a vše, co mu přišlo do cesty. A posádce tak systémy hlásily výpad. Všude zněly alarmy, které zprvu nedokázali pochopit. Až se oheň dostal k hlavnímu hydraulickému potrubí, bylo zle. Hydraulická kapalina oheň přiživila. Samozřejmě i zbytky kabelů, plastu a vítr, který se proháněl kolem. Oheň brzy propálil strop podovozkové šachty a cistující čelili tváří v tvář plamenům. Jak plameny pokračovaly, tak vyřazovaly další systémy letadla, které se stávalo neovladatelným. Hrál se o čas. Oheň se brzy dostal i k hlavní palivové nádrži a konstrukce letadla byla tak oslabená, že se letadlo zřítilo i hned poté, co se piloti poklali pokusili vysunout podvozek. I to, že si dispečer spletl dvě letadla a vznikla miskomunikace, tak za to nenesl vinu. Vyšlo najevo, že to neovlivnilo čas a bohužel by letadlo nepřistálo včas za žádných okolností. Jakmile byl oheň a kouř pozorován, letadlo nemělo šanci. Vyšetřování trvalo dva roky. Hlavní příčina bylo to, že letoun nebyl schopný letu. Další chybou bylo to, že letoun neměl protipožární čidla a také hasící techniků v prostoru pro podvozek, tedy v podvozkových šachtách. Zpráva se také zabývala tím, kdo měl jaké pravomoci a jak byli piloti i mechanici způsobilí? Vyšlo najevo, že mechanici si nebyli jistí tím, co způsobí let s podhuštěnými pneumatikami a také vedoucí funkce ve společnosti byly chaoticky rozdělené. Piloti byli zase naučeni na to, že pokud mají podezření na praskou pneumatiku, nemají přerušovat let. Ten měli přerušovat pouze při vážných situacích, jako porucha motoru nebo úplné selhání elektrických systémů. Společnost Nation Air se dostala pod kontrolu a její pověst byla nenávratně poškozena. Navíc v roce 1993 společnost vyhlásila bankrot. Bohužel to způsobilo, že očkodnění pro příbuzných 261 obětí nemohlo být vyplaceno. Společnost se ani plně neomluvila za své pochybení. Jedinou útěchou bylo to, že do podvozkové části všech komerčních letadel začaly dávat čidla a hasící přístroje, takže oheň je včas detekován a uhašen. Mechanici a piloti byli znovu poučeni o důležitosti stavu pneumatik u dopravních letadel, zejména jejich dobré nahuštění a udržování správného tlaku. Bohužel to nikdy nevrátí životy lidí, kdy stačilo pouze jediné dodržovat předpisy a nediskovat, kvůli kontrolu traktů lidské životy. Co si o celé situaci myslíte vy? Napište nám to prosím do komentářů. Já se s vámi pro dnešek mějte se a zatím ahoj.